Dnes se podíváme na jednoduchou opravu a svařování plastového krytu od Pojezdu sekačky, ale můžete použít toto video pro opravu jakéhokoliv plastu, který není úplně pohledový, protože výsledek opravy sice perfektně drží, ale nevypadá to příliš dobře na pohled. No i když na konci videa poradím, jak vzhled opraveného místa hodně vylepšit, takže se s trochou snahy můžete pustit i do pohledových plastů. Předem bych chtěl říct, že neumím svařovat plasty. Tato metoda je výhradně pro domácí použití s nářadí, které má každý po ruce. Je to velmi primitivní a amatérské, ale protože to perfektně drží, tak bych vám to rád předvedl. Nikomu to nenutím, určitě je mnoho lepších způsobů, jak za pomocí lepšího nářadí svařit plasty, ale takhle to doma opravuju já. Je to způsob, jak po domácku jednoduše a rychle opravit prasklý plast, protože pouze lepením nedosáhnete žádné pevnosti. Pokud chcete svařovat jiný plast, než je ten ze sekačky, tak trošku přeskočte dopředu, protože nejdřív budu ten plast vymontovávat ze sekačky ven. Kryt pojezdu nemá sekačka jen z důvodu, aby chránil klínový řemen, který pojezd pohání, je zde hlavně proto, aby vymezoval vůli na klínovém řemenu, když je pojezd vypnutý. Takže bez krytu vám nebude pojezd sekačky správně vypínat a může se tak zničit i řemen. Nejdříve v rychlosti ukážu, jak kryt ze sekačky sundat, ale pokud by vám něco vyloženě sundat nešlo, podívejte se na mém kanálu na nezkrácenou verzi videa, jak opravit pojezd sekačky, kde je vše pěkně vysvětleno a předvedeno detailněji. Nejtěžší z celé opravy je kryt pojezdu vymontovat ven, protože kvůli tomu musíte sundat nůž sekačky, který bývá zatuhlý, ale hlavně je nutné sundat unašeč nože, což je úplně nejtěžší, ten bývá velmi zarezlý a bez tahováku na ložiska ho nemáte šanci vytáhnout ven, někdy je to problém i s tím stahovákem. Dejte si také pozor při naklánění sekačky na stranu. Sekačka se správně totiž nesmí naklánět, aby vám olej z motoru nenatekl do karburátoru a odsud do spalovacího prostoru válce, ale více se o tom dozvíte ve videu, o které jsem mluvil před chvilkou a je umístěné na mém kanálu. Nejdříve si vše dobře očistěte od trávy a prachu. Je vidět, že moje 11 let stará sekačka už má poškozený plastový kryt klínového řemenu, jsou v něm totiž velké díry a i plechové šasí sekačky je vyhnilé. V příštím videu si ukážeme, jak v domácích podmínkách jednoduše zachránit zhnilý rám sekačky. Některé další pasáže budu 4krát zrychlovat. Pokud byste potřebovali něco z tohoto videa vidět pomaleji, stačí přejít v přehrávači do nastavení, potom na rychlost videa a zapnout 0,25. Nejdříve sundáme nůž. A potom unašeč nože, který jde velmi špatně dolů, takže našroubujeme šroub nože zpět, ale ne úplně. Necháme tam mezeru a potom unašeč stáhneme pomocí stahováku na ložiska. A teprve teď můžeme odšroubovat plastový kryt řemenu. Na opravu krytu budeme potřebovat elektrickou pájku, nebo ještě lepší je vypalovačka do dřeva, jako já mám tady, potom tužku nebo tenkou fixu, nějaké menší kleště, sponky do kancelářské sešívačky, které si vyloupeme, aby byly po jednom kuse. Dále si opatřete kus nějakého plastu, který použijete na opravu vylámaných míst. Já nenašel doma nic lepšího, než je tento rámeček na SPZ-ku. A potom nějakou LED lampu nebo něco podobného, čím můžete nahřívat nůž a spony. Bude se vám také hodit nějaká bruska, čím jemnější, tím lepší. A dále dvousložkové epoxidové lepidlo a kobercový nůž. Nejdříve si vyrobíme náhrady do děr v našem plastovém krytu. Obkreslíme přibližný tvar, je lepší ho udělat malinko větší a potom zabrousit. Vezmeme si LED lampu nebo něco, čím můžeme nahřívat nůž, nahřejeme ho a pomalu vyřežeme naše náhrady.
Tato sedí na poprvé, kdyby ne, tak ji lehce zabrušujeme bruskou a přikládáme, dokud nebude sedět. Není nutná velká přesnost, mohou tam být mezery 1 mm i více. Úplně stejně uděláme další náhradu. Tato se mi úplně nepovedla, takže budu pomalu ubrušovat a zkoušet, dokud tam nebude sedět. A ještě jednou si udělám to stejné. Všechny 3 náhrady, které jsem potřeboval, mám hotové. Teď si vylámu jednotlivé spony, kterými budu plasty sešívat dohromady. Teď jsou 2 způsoby, jak pokračovat. Pokud mám LED lampu nebo něco, čím můžu spony rychle nahřívat, tak je rychlejší způsob, když každou sponu zvlášť nahřeju, dokud se nerozhaví, a pak ji zapíchnu na místo, které potřebuji spojit. Stačí ji zapíchnout nejdříve jen částečně, tak aby mi na místě držela. Čím víc sponek zapíchnu, tím bude větší pevnost spoje, ale úplně postačí mezery mezi sponami 5 až 10 mm, aby to bylo velmi pevné. Potom vezmu pájku, kterou budu spony znovu nahřívat, dokud neprojdou skrz plast. Takto budu pokračovat, dokud nesešiju všechny části a praskliny dohromady. Druhý způsob je, v případě, že nemám LED lampu ani nic podobného, tak každou sponku na místě přidržím kleštěmi a rovnou ji budu nahřívat pájkou, dokud neproleze skrz plast. Trvá to trochu déle, ale ne o moc. Prostě jen vynechám to nahřívání spony předem a rovnou použiju pájku. Když mám vše sešito, obrátím z druhé strany, zahnu všechny konce spon, aby mi zde nezavazily nebo nepřekážely.
Teď si zalepím páskou horní stranu krytu, abych mohl ze spodu vylít všechny mezery mezi plastem a vyrobenými náhradami epoxidovým lepidlem a tím dosáhnout maximální pevnosti spojů, které budou potom pružné a pevné. Bylo by možné použít místo epoxidového lepidla i tavnou pistoli, ale v takovém případě bude pevnost spoje mnohonásobně nižší, takže pouze jako provizorní řešení. Necháme vytvrdnout a máme hotovo. Můžeme namontovat zpět do sekačky. Já ale doporučuji koupit větší množství epoxidového lepidla, odlepit tu pásku, co jsme tam nalepili, a vylít s ním druhou stranu krytu. Je potřeba zalít kovové spony, aby vám časem nezrezvěly a nerozpadly se. Navíc bude kryt ještě pevnější a pokud byste tuto opravu použili pro nějaký jiný pohledový plast, tak můžete takto vylitou vrstvu lepidla i přebrousit a přelakovat a potom už lze dosáhnout velmi pěkného výsledku. Úplně nejlepší by bylo vylít 2 vrstvy, aby se vám pohledový plast pěkně srovnal. Já jsem bohužel koupil lepidla málo, takže to dokončím jindy. Doufám, že se setkám i s pozitivním hlasem a že to někomu pomůže. V příštím videu se podíváme, jak opravit vyhnilý rám sekačky. Moje sekačka už měla po 11 letech tak zrzivělé šasí, že tam bylo několik děr skrz. Protože ji chci kvůli dobrému motoru zachránit, tak si s tím dám záležet a vše vám ukážu. Nejspíš to bude zase ve 2 dílech, první velmi zkrácený a druhý kompletní, protože by to bylo pro spoustu diváků příliš dlouhé a nudné. A to už je pro dnes vše.